Takže vítáme tady tupeské parádice opět. Je vás nějak málo, ne? Jenom bychom to uvedli, že to bude, jak to vypadá u tupeských parádnic na zkoušce. No, abyste věděli. Tož, já jsem tady s klíčkama 8 hodin, kde jsou všetci? Všetkým jsem napsala, všetky napsali, že přijdou, tože já nevím. Napsali, že přijdou? Napsali, všetky. Za tím si uděláme čaj. Děvčice, já se omlouvám, já jsem byla plavatně strašně dlouho schnehla. Tož večer si, prosím tě. Holky, tu máte nové nuty. Což pošli odvar z makových nebo něco, ať vám usnou. Na moji adresu. Já nemám. A kvůli maku. Odhadem. Holky, tož, pojďme si. Nažala bych já jim zelenej trávičky, nažala bych já jim zelenej trávičky. Ty pěle, dej to víš, to se nedá zpívat. Kdybych já věděla, že jsou to milého, nažala bych já jim ovsa zeleného, nažala bych já jim ovsa zeleného. Kdybych já věděla, kde já budu bývat, chodívala bych tam na čení umývat, chodívala bych tam na čení umývat. Kdybych já věděla, kde budu nevěstu, chodívala bych tam zametávat cestu, chodívala bych tam zametávat cestu. Probírají chlapy jako tu pešané ve sboru. Protože oni tam něco probírají, já myslím, že rozpívají. Protože zpívají 50 písniček za zkoušku, ale víte, co říkají? No, říkají tam vtipy. Jaké? Chcete to vědět? Musela jsem si to napsat, abyste nezapamatovala, jo? Víte, jak se stane ze slepice pitbull? Oženíte se s ní. Ježiška, blbe! To je trapné, že úplně. Já to nechám. Je ještě svobodná. Pojďme spít. Zakukala kukulenka v háji, v kráji, v háji, v kráji. Která žena muža bije, bude v ráji, bude v ráji. Zakukala kukulenka v poli, pěkně, v poli, pěkně. A který muž ženu bije, bude v pekle, bude v pekle. Mám nový recept. Slovoňa! Teda, ten tvůj musí mít radost. Ten prostě ani neopočtoval, to jsem vám ukradla jeho před nosem. Děkuji. No, to je ještě malého, to je to. Na čo internetu mám? Třeba su já malučička nízká, hej, ale su já hospodinská, jak na spaní, tak na spaní, tak aj na tom milování, jak na spaní, tak na spaní, tak aj na tom milování. Nechoď ty k nám, můj šahajku, nechoď, hej, ani si k nám, muzikantu, neboj, nebudu já nikdy tvoja, nedá mě mamička moja, nebudu já nikdy tvoja, nedá mě mamička moja. Řekněte mi, kde mám koupit už ty věci na toho malého. Roste, roste, já to jenom běhazu, dávám nové, nic mu nevydrží. To je hrozné, kde mám něco koupit? A jako aby to moc nestálo, já to jsou z mateřské, že... Až internet doma, mám internetček, proč? Nevím, na internetě. Ty neznáš www.tečka. Tak já se na to mrknu. Dík. Tak dobré. Jedeme se
Prodala rubáši rukávce, dala si hádat cigánce, dala si hádat cigánce. Ej, cigánečko, má milá, ej, cigánečko, má milá, pričaruj ty mě, frajíra, pričaruj ty mě, frajíra. Když já ti budu čarovat, když já ti budu čarovat, musíš mě za to něco dát, musíš mě za to něco dát. $4 nebo 5, bude si neček jako květ. Bude si neček jako květ. Je děvčice, co nového? Tady představ si, koho hodí o nás budou. Jo, a kdo půjde za stárky? No, jak říkali loni, že budou. A pak teda, že se jim to nehodí a kde si, co si, tak na to neči teda půjdou. A s těma, jak jsme se bavili posledně. No, a děvčice, Olda říká, že furt zpíváme stejné písničky. Ten starosta furt nového. A zrovna mám jednu novou, že? No. Tož tu? Povídala o mě celá tvá rodina, že já jsem pro tebe chudobná děvčina, že já jsem pro tebe chudobná děvčina, chudobná děvčina chudobnej mamíčky, ale já nepodám ledakom vodíčky, ale já nepodám ledakom vodíčky. Co bych já ledakom vodíčky podala, když nemá mamíčka, těžko vychovala. Když nemá mamíčka, těžko vychovala. Poslouchej, ty měla poslední takové dobré šaty, dezinkovat. Nekáču přece, však nevíš v Hradišťu. Kde? V tom hlavní, veliké. Už to nevím, kde je tam vědět. No, tak to máš tady snu. Už to má hlubé. Co budu dělat, kde koupí? Já už si mají co kolem. Jedině, nic jiného nám nezbývá. Pojďme zbývat. No, já to tak, já na půrčinách hají, curi buri, cupajri, tom za horama bajtom, jarmen. A kdo tam všechno byl? Byl tam strýček ze Štěnu. Byl tam strýček hají, curi buri, cupajri, tom za horama bajtom ze Štěnu. A koupili vůbec něco? Byl hodný na sukňu. Byl hodný hají, curi buri, cupajri, tom za horama bajtom na sukňu. Tam musela být ráda. Chtěla v ní chodit ti. Nechtěla v ní a jít, co rybu, co bajitom, za horama bajitom chodí. No co na to? Byt zápalí po žiti, byt zápalí a jít, co rybu, co bajitom, za horama bajitom po žiti. Jo! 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 Jo, Pačo, ty doma vyříkuj, že jsme dneska spíme a dokonce, že víš, jo, už tady bude všem. Ať si to zapíše do kalendáře, můžete slavit jako svatbu. To není zpozné, abychom to nikdo neviděli. Polky, ale si příště vezme klíčky, já už to nemám. Takže tupeské parádnice, zastavte se ještě holky, holky, protože nebudete tak jenom odejít. Musíte se tady ukázat všetkým a pořádně, pořádně to chce zatleskat. Takže to byly tupeské parádnice.
které samozřejmě dostanou tady krásnou růžičku. Růžička je červená. Jo, já bych chtěl říct, že na růžích je nejkrásnější to, že růže jsou tak jako život. Krásně kvetou, ale mají také své trny. Takže proto ta růže je takový krásný symbol a ještě to chce samozřejmě potlesk. Já doufám, neslyším, Rošku ještě určitě zatleskáme. Takže budete od teďka...